Tak jo, máme tady Black Mesa, už asi čtvrtý díl a pokračujeme tam, kde jsme skončili, neboli po odpálení rakety. No jo, ale kam se jde? Jako, jaký to měl důvod tady? Odsud jsem přišel? Tak teď baboraď. A tady, že by? Já bych si tu hru ale taky měl stišit, tady to řve jak blbý. Když začnu střílet, tak prostě nejsem slyšet. Nebo jako neslyším sám sebe, jak to řve. To mi docela vadí. Na druhou stranu ta hra má fakt dobrou muziku, takže už se mi snůvat nechce, ale ty zvuky jsou fakt jes. Vy to máte na tom YouTube trošku skorigovan, protože když se kouknete do toho popisu, tak tam vidíte, že používám třeba nějaký kompresory a takhle. Je to vytuněný tak, aby i kdyby hra řovala extrémně, tak nikdy to nebude jako přeřvaný na tom videu. Protože tam je poslední ten kompresor Roach Rider. Trošku jsem s tím nastavením si blbnul, až jsem to vytunil. A tady půjdeme vlakem číslo 2, co? Jo, takhle. A jedem. Tudum, tudum. Loading. Ty vole. No. Hezký teda. Nějaký taký podzemí jako bonus round nebo co? Nevím, kam jsem to vlez, ale určitě tohle je nějaký secret. No tak to není secret dobrý. To je spíš taková sviňárna od Valve. Jo, ale nemám náboj do toho, co? Vlastně. Jo, tak tu dma to asi nepůjde, co? No tak já nevím, ale možná tudy. Nedivím. Jo, já už vím, tohle je vlastně Half-Life 2. Half-Life 2 fyzika, ale... Ještě nějaký barrel by to chtělo, že jo? No, no, oni tam možná barely ještě nahoře vlastně. Já jsem tam nějaký viděl, takže... Tadyhle je další. A najednou se to záhadně zvedne, co? Nezvedne. Thank you.
tak jako kam. Ať se někdy musí ještě... Ještě jeden, ne? Toto tady jako zase budu stříhat, než najdu nějaký řešení. To většině by pěkně trapný, ale... Ta hra je s tím hodně otravná. Jo, tohle je fakt mnoho hovno. Je tadyhle ještě by něco mohlo být. Takže taky nic. Tamhle je ještě nějaký shit. Bude ven tudy, nebude, aha. Tak, vím, potřebuje kyslík. Jo, tohle ten barel, ten bude ten rozhodující, tyjo. Jako stolička foldy, tyjo. Tak šup. O, najednou to jde, tyjo. Mě jebne. Když se na to vzpomenu, tak já tam zkusím nějak střihnout, tam není to bloudění zase. Ale třeba se na to i kašlu. Začínám save. Nerad bych to opakoval znovu, takovou sračku. Ty vole, jasně no, prostě. Svědňárna hezky po Valovsku. Jo, tamhle je šepřík, ne? Jo, tak... Jako bych nic neřekl. Dáme si totální opáčko. A kam vede tohle? Je, tohle ta klícka, to mi něco říká, sakra. To je nějaká velká rybička, smyslím. Did you see it? They claim it was hauled from the Challenger Deep, but I'm positive that beast hasn't swam in terrestrial waters until a week ago. There is a tranquilizer gun in the shop, I'm not sure it would work. No, it's not going to be. You're more than welcome to try your... Tak a kudy? Kudy, kurva? A je to... Zaměřováč, jo? Já potřebuji nějak ven se dostat. I když... A je to mrtvý. Ani to nebolelo. Teďka tady otevří nějaký vrata. To je úplná náhoda, že jsem na ně narazil takhle rychle. Tak nemusíte být furt jenom bloudění, že jo?
Když tyhle ty bloudící úseky docela serou. Ta lepka, tak to bylo dobrý. Ale brokny. To dává slušnej damage, hele. Na jednu ránu každej. Já si tím trošku budeme šetřit, protože to se bude hodit na ty, co jsou fakt na dálku. On do toho navíc unese asi jenom 15 šípů. To je hodně špatný. Je tam další rybička, co to bylo? 4, ty vole, já nevím, tohle rychle. Je ta svině. Jo, tady je nějaká trubka, tak potom bude ven. Jděte do prdele. Když jsem tam buši. Tady se to všechno hroutí, tyjo. A pláďam. Tak tam vlez, flímené. Jo, já musím asi jinudy, co? Ty vole, to mi jedne, ne? Tohle nevyleze určitě. Takže to buzna, ty vole. Kurva. Ba ne, hele. Ne, to je cesta, aha, jo. Nebo ne? Já se v tom úplně tady nevyznám, ale... Jo, hele, dobrý. Hele, tam byl zase G-man nahoře. On Freemana nějak furt sleduje. Generátor zapnu. Nevím, co to udělá, ale prostě... Generátory se vždycky zapínají. Já ho tady budu muset, aha. Hej. Že to tady prošmědím. Hele, vidíš, náboje se hodit budou. Další náboje taky. Nádhera. Já budu ještě napakovaný. Tak, teďka tohle, takže save. To si myslím, že úplně nejlepší řešení. Hopla, no joj, joj. Tak můžu horem, hele. Tak nemůžu, dobrý. Znovu repete, hop. Měli se musí takhle hlát, šikovně, hop. Já samozřejmě tam spavnu nějakou sluní, ne, hopla. Hopla do prdele, vole, tak znova dáme F9. Teď to nebudu opakovat, hele. Jump to the left, jump to the right. Hopla. Teď to samý, ještě jednou, všichni ruce nahoru, oh yeah. No, jsem tam. Ani to nebolelo. Od toho jsou ty quick savey taky, ne, kurva, aby se používaly. Čím bude dávat quick save a pak ani jednou nezmáčknout F9. To se rovno na to můžu vystrat, že jo? Takže? Jo, ta jídla. Otvírej ty debile.
Na kdo jiný by to asi jako byl? Unfortunately, so has the military. That suit of yours is full of tracking devices. Still, it's better than going naked in this place. It's cold in there, so you'll have to hurry. It could sap your suit power in a matter of moments. If you're bent on reaching the Lambda complex, then you'll want to keep to the older industrial areas where the security system is full of holes. It's worked for me, so far. Tady asi mrznu, co? Já tady proběhnu. Jo, to permanentně bere vestu. Vidím. Pohoda. Zatím to jde celkem dobře. Tohle je prostě taková klasika, tohle ta hra, to. Přebíjej. A jdem. Bum. Do prdele. Já se trefím. Netrefím, ty vole. Tak, jedem. Tohle jsou taky ty části prostě, který úplně moc nebaví. Make sure you don't. To je teda message, ty jo. Ty králu. Vidím to na F6. A vidím to na brkovnici. Jsou taky ty rychlý svině. Což ti vydrží strašně moc, ne, tyjo? Pojď, ale to... Běží špatně teďka. Že mi svítí ty oči, tyjo? To myslím, že v originále nebylo. Byly jenom černý a tak se do nich strašně blbě trefovalo. Ale, či já bych to ještě mohl vylutit, to tam bude určitě hodně munice. A nebo taky ne, že jo. Hop. To vidíš, no tam něco bude. Tyhle se něco zmáčkne určitě. A vidíš. A nic se nestane. Tak to je teda zklamání těžký. Má tam ještě jedna ta děvka. To je takový super aim, to si děláš prdelné, co kulka to zásah. Čiže má jenom tu pistoli, ne, tyjo. To je jak hrát nějaký Quake Arena, ale vidíte to? Ty stráfy, tyjo. Na vybuchující barel si zapomněla. No dobré, ale kam dál? Tady se furt motám nějak v kruhu.
Něco jako Enko. Tady prostě není. Kurva, ty vole. Tohle je fakt seré, tyjo. Když nevím prostě kam dál. Jo, ty vole, tady už jsem byl. Zase běhám furt do kolečka do kola. Tak, hele, moment. Ujasnit si to. Žeby? Ne, to určitě jsem se zase nachytal. Jako kurva... Kdy se jde pryč? Tudy? Aha. Zase, jestli se na to vzpomenu, tak já to tam trošku prostříhnu, to bloudění. Mi to připadá zbytečný, že tam běhám hodinu. Dostali Freemana. Skurvený vojací. To je takzvaný pomáhat a chránit, no. A kdyby ho rovno zabili, tak byl klid. Ale ne, oni to musí být napínavý, aby ta hra pokračovala. Automatic medical systems engaged. Morphine administered. A my quick save, tady je totiž docela v rychlosti. Ne, že bych si nevěřil, jo. Nebyla, no, tak jsem trošku machroval zbytečně, co? Tak každopádně, když se to takhle jenom přeběhne, ale... A jsme doma. Je otázka, kam se jde vlastně, jestli tam, anebo sem. Tak asi sem. Trošku jsem se zranil, ale... Jo, to je špatný, tyjo. Ono se jde tam. Tyhle, mě jebne. Počkej, ježíš, já jsem se tady uložil nahoře, já jsem kokot. Takže sem. Nahoru, počkat až to. Počkej, já jsem na blbej straně, aha. Tak to ne. Já musím sem. Počkej, až se ten list vypne a... A bude. Aha, tím se to asi zapíná, co? Nebo ne? Tve, co to je tohle?
Jako štít ze šachty se vždycky hodí, ale... Kurva, já už to prostě nepamatuju, co se tady dělalo. A dobře, že už jim se třeba pobít takhle. Já už vím, ty vole, já musím od toho lisu tady jako dovnitř. Ha, ha. Ty hlášky po každý damage. Čekajte, mám jen, jo jasně, já mám jenom páčidlo. Oni mi všechno vzali. Ještě jsou tady jenom ty krabící, ty jo. Teď bych nechtěl potkat třeba Gonarcha. Hele. To se hodit bude, ne? Tak, a kam povede tohle? Tak, a to musím zkusit. Nic. Nějaký skurvený interiér. On tady ty exteriéry moc nebejvaly. Že ty staré hry byly ještě dělané pro starý počítače, kdy jako ty exteriéry byly příliš hardwareově náročné. A nebo vypadaly hnusně. Protože byl prostě omezený počet polygonů na scéně. Dneska se s tím už vývojáři neserou, ale dřív museli fakt hodně optimalizovat, aby se to vůbec nějak hejbalo. A na něj seru. Jo, kam já musím jdout? Tak pojď, vole. Ty vole. A mi zase nějaký krabící. Já jako mám jít zase? Jsem někam spadnul a... Na prdele, vole. Tohle je fakt hra. Že jsem si to rozehrál normálně, tyjo. A já tyhle ty bloudící části fakt nesnáším. No jsem hořáky, ale to je mi k hovnu. I když... Čkej. Se pěkně do šachty. No tak se mnou. Wow. Uložit. Já se musím dostat. A jsem asi dolů, ne? Hledám F9. Typu, že to bude tam na tu druhou stranu, kde tam je ten most. A tak aby on takhle. Hopla. Aha. Tak takhle úplně ne.
Počkej, co mi tam zabilo? Tam není žádný strop, ne? Ano, jsem tady. Jaké je to překvapení. Všechno se tady rozbije. Jej, tady už jsem byl, ne? Nebo ne? Ne. Kurva. Já nemám toho, čím to zabít. Tak, teď to vidím tadyhle přes tohle. Sračku. Asi si budu srát a jump. Kurva. Dělej, vylez. Jeblat. Načítám znova. To zase bude nějaká obcházka, ne úplně brutální. Já můžu potom ukrajit, ne? Skoro. Prýme ne, ty debile. F9. Tak. Po okraji, říkám. Jo? Jasně, takhle. Moment, nebyl tam žebřík. O, nebyl, naštěstí už jsem selek. A další zpracování odpadů. Ne, tohle funguje. Tak to trošku rašnem, ne? Vlastně dolů prostě jebat tady tyhle. I kanalizace zase. To zase vymysleli soudruzí. No oči, tam je lis. To není dobré. Zase hezky do kanálu Freemana. A ještě hloubš. Hloubš, to víš, ty jo. Dobrá, a kudy se jde? Odsaď. Musí podplovat, to je mi jasný. No to je kam povede. Sice nevím kam, ale někam to prostě povede. Počkej, kurva. Já jsem skončil. Tak aspoň nějaký QR konečně. Něco se tím vyplo, tak mám vidět asi co. Jak to, že ta jedna vydržela jenom jednu kulku? Tady ty další dvě potřebovaly dvě. Záhada. Tak, já se musím dostat. Tam, ne. Vidíš jí do toho drtiče tadyhle. Jo. Je mi to úplně jasný. Akorát nevím, jak se tam dostanu teda. To snad nějak vyřešíme.
Jo, tak. A víš. Otevření vrátka, šup, drtička. Vypí drcení a jdeme dál. To je jako docela to odsýpá, ne, tyjo, když to takhle rašu. Keep off, no jasně, otevřu další páčku. Jdeme tak přímočarí, až to není hezký. Tak, F6. Tam vidím zase nějakou sviňárnu od pana Gable Newella. Tak, pojď. Pojď mi, hop. Ty vole, jasně, tady ještě další. Taky ty pasti ve stylu Sirius sám. Tak, uložím. Ty vím, co tady čekat. Samý sviňárny. Tak, dáme dolů. Na krabíky stačí tohle. Ještě se do nich trefit, teda. To je druhá věc. Tak to by ještě chtělo otevřít, ale ty vrata, ne? Aha. Jump. Spalovna, počkej, tak tam nechci. I když, on to přestane na chvilku. No, tak to bylo jenom škrábnutí. Taký malinký ožehnutí chloupků. Prdele, ne? Do prdele. Jejda, moment. To se mi nějak nelíbí tady. Material recovery. Já tady už jsem zase byl, ne tyjo. To jsem zase někde někam spadnul, kam jsem neměl. Jasně. Hopla. Ne, do píči, vole. Ať to asi budu celý opakovat, ne? Jak já tohle nesnáším? V těch starých hrách. Člověk blbě skočí, pak opak je starý, pak opak je nějaký velký úsek, jenom kvůli tomu. Že ho prostě hra potřebuje vytrestat. To vede někam úplně do prdele. Tu krávu tam nechám. Tak znova. Kudy? Potom asi kudy? Pak jsem šel tudy, otevřel tamhle ty vrata, dám radši F6, už jsem dost daleko. Pak jsem. A ještě. Tady, to potřebuji jasně, to ono. Sem. Nebo ne. Ani nevím. Tak asi syn. Já to ten lezel F6. Tady musím někde přeskočit na jinou dráhu. No a když to nevyjde, dám F9. Protože to nebudu furt obíjat, tak nějaký kreten, ne ty vole. A další, F6.
Já jim dám ty vole, tady budu padat dolů, kdy byl, ne? Od toho tam ty quicksavey jsou, když se jim to nelíbí, tak to tam neměli dávat. Hej, dobrý. Byl to Freeman úplně v pohodě. Tak, co tady máme? Další pás na holení. To počkej, F6. A, teď někam vede. Dobré, dobré. Tady už byl pryč, tady z té zpracovny odpadu, nebo jak tomu říkají. Tohle je děsná úroveň. Je to zase čokolové. Vítejte, debilové. No, a jak se dostanu tam? Aha. Takhle. Pochybná etika. Já mám takový dobrý nápad, tohle bychom mohli dát už příště, tohle je zase další taková bloudící epizoda, mě už to bloudění začíná docela srát, jo. Takže já to vidím tak, že sice tahle epizoda bude kratší, ale mě to vůbec nesere, protože jak říkám, tady ty laboratoře, to je úplně to samé jako minu, teďka bylo to zpracování odpadu, takže uvidíme se příště u další epizody. Zatím nazdar. No